Renesance a humanismus v Čechách Humanismus začal pronikat do českých zemí z evropských kultur v polovině 15. století. Humanismus se k nám dostal již za vlády Karla IV., ale jeho vývoj byl tehdy přerušen husickými válkami, vrátil se tedy později a to za vlády Jiřího Spoděbrat. Nástup Habsburku na český trůn 1526 v roce 1526 v důsledku bitvy u Moháče se české země opět ocitly na Prahu panovnické krize, protože Ludvík jegelonský neznámo, kde umírá. Za jeho nástupce byl tedy zvolen Ferdinand I. Habsburský, byl zdatným, inteligentním a obratným panovníkem. Jako bratr císaře Karla V. se stává jeho nástupcem a usedá na císařský stolec. V době nástupu na český trůn se mu plní přání mnoha panovnických rodů. Tím, že získá České království, se stává vedoucím činitelem středoevropským, králem rakouským, uherským, českým, chorvatským a ve svých rukou integruje nemalou dobovou moc. Ferdinand I. začal po svém nástupu budovat novou zemi zprávu. Nové instituce je založena Tajná rada, Tajná válečná rada a současně i dvorská kancelář, dvorská komora a některé další. České úřednictvo, hlavně to vysoké, které se stalo nositelem administrativních opatření, je rekrutováno hlavně z vyšší šlechty a z lidí, o nichž se Ferdinand domníval, že jsou mu oddáni. Největším ekonomickým problémem byly finance, které nestačily a proto se zvyšují daně. Největším ideovým problémem bylo náboženství. Ferdinand I. byl katolík a chtěl, aby české země byly také katolické, ovšem zde vládlo spíše reformní náboženství husické. 19 let nechtějí čeští stavové přistoupit na to, aby se český trůn stal dědičným v rámci Habsburského rodu. Ferdinand I. o to usiloval i z hlediska svého syna Maximiliána. Až v roce 1545 dali Češi souhlas, že napříště bude český trůn královský pro Habsburky dědičný. Znaky české renesance a humanismu Snaha o rozšíření humanistické vzdělanosti Vyrovnání se kultuře evropských zemí Převaha naučného charakteru knih Liv latiny na rozkvět spisovné češtiny Stoupá význam knih tisku Literatura pro měšťanstvo je zaměřena na životní praxi Latinská tvorba Jen z Rabstejna 1437 až 1473 Byl kněz a diplomat obhájce Jiřího spoděbrat i v době, kdy katolické panstvo vypovědělo Jiřímu poslušnost. Vystudoval církevní právo v Itálii. Za své služby byl povýšen do panského stavu. Roku 1468 se účastnil Jiříkova poselstva k papeži Pavlu II. Jen z Rabštejna bývá považován za prvního českého humanistu, který svým dílem vytvořil podmínky pro latinský humanismus v českých zemích. Dílo Dialogus psáno formou dopisu adresovaného italskému právníkovi. Autorů fiktivní rozhovor se třemi šlechtici různých politických názorů na stát. Autor dává zapravdu tomu, který hledá cestu ke smíru a hájí zájem státu. Jan Zrabštejna zdá vyjadřuje své politické přesvědčení. Bohuslav Hasištejnský z Lobkovic 1461 až 1510 Humanistický básník a prozaik působil jako probošt na Vyšehradě příslušník panského rodu, dvořan krále Vladislava II. Jeglonského. Po neúspěšných pokusech o církevní kariéru se roku 1503 uchýlil na svůj hrad Hasištejn, kde založil knihovnu, která patřila k největším a nejlepším nejen v Česku, ale i v celé Evropě, obsahovala skoro 800 svazků. Psal výhradně latinsky, protože češtinu považoval za barbarský jazyk. Želba k svatému Václavu na mravi Čechů vytýká šlechtě její způsob života. Traktát o lidské ubohosti rozebírá negativní vlastnosti lidí. Jan Kampanus Vodňanský 1572 až 1622 Tež Jan Zvodňan nebo pouze Kampanus Český spisovatel a rektor Pražské univerzity Byl zastánce Kalicha, ale roku 1622 se veřejně zřekl víry a přestoupil ke katolictví, tato snaha zachránit si místo na univerzitě byla jeho okolím velmi odsuzována. Osud Jana Kampana Vodňanského stvárnil v románu Mr. Kampanus spisovatel Zygmunt Winter. Jeho básně se vyznačovaly především formální dokonalostí a Kampanus byl uznávaný nejen v Čechách, ale i v celé Evropě. Psal většinou latinsky, někdy řecky nebo česky. Posvátné ody přebásnění Davidových žalmů, starý zákon do latiny. Břetislav a drama zkoušení této hry bylo zakázáno, protože zpracovávalo téma, které údajně hanělo dobrou pověst českých knížat. Elegie o strachu Prozba o mír Česká tvorba Viktorin Kornel ze Všehrade 1430 až 1520 Spisovatel, právník, univerzitní mistr, děkan Pražské univerzity Pocházel od Chrudimy Původem byl měšťan, ale byl povýšen do šlechtického stavu, formuloval program českého humanismu. Roku 1487 univerzitu opustil a přijal místo úředníka u zemských desek, zde studoval české právo. Stal se váženou osobností i jako právník byl velmi známý. Roku 1493 stal se místopísařem zemských desek, čímž se dostal do vedení tohoto úřadu. Začal překládat antické texty, ale těžiště jeho práce tkví v právnickém díle knihy Devatery, o právěch, o súdách i ckách země České k němuž čerpal především ze zemských desek. Toto se mu stalo osudným, neboť jakmile šlechta zjistila, že Kornel chce zapsat a zveřejnit některé nálezy ze zemských desek, o jejich zrušení šlechta usilovala, tak přiměla krále Vladislava Jagellonského k odvolání Kornela z vedení zemských desek a roku 1497 byl tohoto úřadu zbaven. Kornel však již měl dostatek materiálu a svou knihu dokončil o dva roky později. Zemřel v Praze v roce 1520 na mor. Knihy Devatery o právěch, o súdách ickách země České právnické dílo je zde rozebírán zápas šlechty z měšťany, autor se staví na stranu měšťanů. Dílo bylo dokončeno roku 1499, o rok později 1500 vyšlo Vladislavské nařízení, které podpořilo šlechtu. Po vydání tohoto nařízení odešel Viktorin Kornel ze Všehrade z politiky. Autor se snažil dosáhnout jazykové dokonalosti. Hrištov z Polžic a Bezdružic 1564 až 1621. Spisovatel, český šlechtic, válečník, diplomat, cestovatel a hudebník. Pocházel z nižší šlechty, v roce 1576 se stal pážetem na dvoře Ferdinanda Tyrolského v Innsbruku, kde získal svého rozsáhlé vzdělání. Naučil se sedm jazyků zeměpis historii a dostal vzdělání v hudbě a výtvarných uměních, působil v armádě, se kterou se účastnil válek proti Turkům. Roku 1598 odjel se švagrem hermanem Černínem z Chudenic na svoji cestu do Středomoří, Palestiny a Egypta. Během své cesty navštívil Benátky, kde si nechal i se svým o 12 let mladším přítelem ušít poutnické roucho, následně se vydávají lodí do svaté země. Vstoup v životě spatřil moře a zažil mořskou nemoc, následně procestoval svatou zemi, kde přijal rytířský titul. Plavil se proti proudu Nilu v Egyptě do města Káhera a následně ještě níže, kde byl přepaden Araby. Od roku 1599 pracoval u dvora Rudolfa II. a stejného roku mu umírají i obě jeho děti. Při stolování údajně zachránil život císaři, který se dával jídlem, když mu ušetřil ránu dozadu. V roce 1601 se Krištof stává dvorským radou a císařovým komorníkem. Na jeho dvoře zažívá Krištof nejlepší léta svého života a zde také dopisuje svůj cestopis, který ilustruje vlastními kresbami. Po smrti Rudolfa II. odešel Krištof od dvora Matyáše do ústraní na hrad Pecka. Roku 1618 přešel z katolicismu na protestantství. Aktivně se účastnil povstání českých stavů, působil jako velitel dělostřelectva Tournovy armády, kterému byl svěřen úkol napadnout Vídeň. Hryštov úkol přijal a neúspěšně vedl 15 tisícovou armádu na Vídeň. Podařilo se mu z deseti děli ostřelovat samotný císařský palác. Hryštov Harant byl zadržen na svém hradě Pecka a vydán do rukou císařských příznivců. Jeho spolúčast na stavovském povstání se mu stala osudným, když byl následně jako vzbouřenec popraven na staroměstském náměstí. Putování a cesta z království Českého do Benátek a odtud po moři do země svaté, země čudské a dále do Egypta. Václav Hájek z Libočan konec 15. století až 1533 Český kronikář, spisovatel a nejprve utrakvistický farář, později katolický kněz. Byl společensky velmi obratný, díky svým známostem se domohl mnoha církevních funkcí, kterých zastával i několik najednou, po celý život ji však provázely soudní spory, v nichž byl obvinován z různých spronevěr, neplnění si povinností vyplývající z jeho funkce a tak dále. Kronika Česká To kronika není příliš spolehlivá. Je poutavá a dramatická, hájk však obětoval čtivosti faktickou přesnost, což je škoda zvláště proto, že měl exkluzivní přístup k deskám zemským, tehdejšímu zemskému archívu, který nedlouho po napsání jeho kroniky lehl popelem. Byla napsána na objednávku české šlechty. Zpracovává národní dějiny od bojů a Marobuda přes pravce Čecha až po nástup Habsburgů. Mikuláš Dačický ze slova 1555 až 1626 Český spisovatel a šlechtic byl velmi bouřlivý život a i přes velké dědictví měl koncem života nedostatek peněz. Několikrát byl souzen za rvačky, v opilosti dokonce zabil v souboji novohradského skolovrat. I přes bouřlivý život navázal na rodovou kroniku svého otce a ve své kronice podal velmi přesný obraz soudobé společnosti. Jeho život se stal inspirací pro mnohé další pozdější umělce. Paměti z Poděbrat 1452 až 1492, český diplomat spisovatel syn krále Jiřího Spodebrat. Byl autorem, který vnesl do literatury prvky renesance. Přeložil jedenáct novel z dekameronu a přidal k nim jednu novelu vlastní. Psal především zábavnou prózu pro své překlady si vybral vesměst témata erotická. V jeho tvorbě se prolínají středověké a renesanční prvky. Nemalý význam má také to, že Hynek psal česky, přičemž jazykem humanistů byla latina. Jeho tvorba se dochovala v nojbrském sborníku, jehož vznik klademe do poslední desetiny 15. století. Zborník byl značně poškozen, některé listy vytrhány. Zajímal se o alchymii. Je mu věnována část expozice v Muzeu alchymie v Kutné hoře. Proza o štěstí, cnost, rytíř a moudrost. Poezie o ženitbě, boj štěstí s neštěstím, veršové o milovníku, májový sen, stesk na ženitbu. Jan Blahoslav 1523 až 1571 Český humanistický spisovatel, teolog, historik a biskup jednoty bratrské. Pocházel z velmi bohaté bratrské měšťanské rodiny z Přerova. Jako biskup žil většinou v Ivančicích, kde se věnoval svým církevním povinnostem a mimo jiné vedl bratrský archiv a kde je též pohřben. Blahoslava lze považovat za předchůdce Jana Ámose Komenského. Zejména jeho gramatika česká patří k nejvýznamnějším dílům naší země v 16. století. Musika knížka zpěvákům náležité zprávy v sobě obsahující. Hudební trilogie psána česky. Na nahradit latinské spisy o hudební teorii. Druhé dva svazky jsou určeny zpěvákům a skladatelům. Dílo bylo psáno během pobytu v Olomouci. Šamotolský kancionál Zborník sebraných i původních náboženských písní Nový zákon v nově do češtiny přeložený Stěžení blahoslavovo překladatelské dílo Jeho překlad nového zákona z řečtiny se stal později součástí Bible kralické Filipika proti misomusům Obrana proti nepřátelům vzdělanosti Tímto spisem se pokoušel zapojit jednotu bratrskou do společenského dění a vytrhnout ji z její dobrovolné izolace, zastávané mimo jiné biskupem Janem Augustou. Vzdělání a znalosti vůbec považuje Blahoslav za cestu k lepšímu životu, které pomáhají vyhnout se hříchům. Jan Augusta účelově užíval myšlenky Lukáše Pražského o tom, že v nic nepsal, čehož by v jednotě nevzal. Váhoslav v díle odmítá a vyvrací názory Augustovi a ostatních misomusů, nepřátel mus, vzdělání a umění a dokazuje význam vzdělání pro jednotu bratrskou. Gramatika česká Velmi rozsáhlá kniha vlastně opis starší gramatiky češtiny od Beneše Optáta a Václava Filomatesa, bohatě doplněná Blahoslavem. Původně to snad měla být učebnice pro bratrské vysoké školy. Je zaměřena především na sloh. Obsahuje též stati o nářečích a vlastivědné poznatky o Blahoslavově rodišti. Jiří Melantrich z Aventina, 1511 až 1580 Významný český renesanční tiskař a nakladatel Ze své tiskárny postupně vybudoval velký tiskařský a nakladatelský podnik evropského významu. Základem jeho ediční činnosti se stala Bible, kterou vydal zřejmě čtyřikrát či pětkrát. Po roce 1576 začal spolupracovat s Danielem Adamem z Veleslavína, který také tiskavský podnik po Melantrichově smrti převzal a dále provozoval. Daniel Adam z Veleslavína 1546 až 1599 Český nakladatel, spisovatel, organizátor literární činnosti a humanista. Svou činností velmi ovlivnil českou literaturu, proto období, kdy působil, nazýváme dobu Veleslavínskou. Vystudoval Pražskou univerzitu, později na ní přednášel. Oženil se s dcerou knihtiskaře Melantricha a zdědil po něm tiskárnu. Zasloužil se o vydání mnoha českých děl. Byl tajným stoupencem jednoty bratrské. Jeho hlavní činnost nespočívala ani tak v psaní, jako v organizaci, opravě a překladech. Výrazně přispěl k rozvoji českého jazyka. Získal šlechtický titul. Zasloužil se o vydání Bible Kralické, ta vyšla v šesti svazcích. Čeština, kterou byla Bible Kralická přeložena, je považována za vzor literárního jazyka. Sala se vzorovým jazykem jazyka na Slovensku, takzvaný bibličtina. Kalendář historický Kroniky dvě o založení České země Jan Jesenius 1566 až 1621 Lékař, politik a filozof slovenského původu jako nekatolík nezískal doktorát přímo od padovského vysokého učení, avšak na doporučení profesorů byl prohlášen doktorem filozofie a medicíny v Praze císařským velkoalmužníkem. Roku 1600 Jesenius navštívil Prahu, kde v Rečkově koleji provedl na těle odsouzeného oběšence první veřejnou pitvu v českých zemích. Přednášku k pitvě později Jesenius vydal i tiskem. Pitva byla přijata velmi rozporuplně, odbornou veřejností nadšeně, lajky byl odsouzen.